Ahoj, udělej ahoj. Udělej ahoj. Něco podobného je k vidění jen velice vzácně. No, jenom tak jemničko. Chceš podrbať, ukáž hlavičku podrobené. Nehryzej, tady, tak, no, vidíš. Tak, sviedí, že? Držíš jak hlupý dveře. Ty přestaň žuvat, to bolí. No. Au. Ahoj, tak, pazurčí. Ahoj. Jo? Ahoj. Udělej ahoj. Nehryzej. Tak, podrbeme hlavičku, ještě ukáž. Tak, Ježišmaria, to nám točí dokola. Počkej, nekosení. Nekosení. Přestaň. Ty. Ahoj. Tak, blešky vyklepej. Kafičko. Dáš si kafičko? Ona vidí, že ho fotíš. To je víc. Přestaň hryzat. Jsi blbá nebo co? No. No tak jako co? No zas chrchleš na mě. No. Chrchleš, prdíš, kašleš. Něco zaspívej hezkýho. Kafičko. A dáš si kafičko? A dáš si kafičko, dáš? Dáš si kafičko? Nedáš? Jak vočina. Dáš si kafičko? Jo? Dáš si kafičko, jo? Kafičko? Tak pojď, no, pojď. No to, jo, ty chceš blbnout. No počkej, já mám brejle teda. No, tak ty chceš blbnout do babky, no. Ty jedna mrcho. No. Ty jedna mrcho, tak... Ty nic nedělám, ty. Co ty žveš? Co? No, boj se, že spadne, že? No. No tak, dřísni si. No pojď. Nejde, jak se drží, jak klíště. No pojď, no nefukej tu na mě. Pojď. No pojď. Pojď, babce, pojď. Pojď, babce, pojď. Nejde. Ty jedna, opico. Pojď. No pojď. Tu hlavu natočí dokola úplně. Pojď. Kašlu na tebe. Kafičko. Pojď. No pojď. A z druhou ťapku. Nejdeš. Čau. Čau. A co ještě umíš, no? Nakačena. Čau. No, tak pořádně, a vyplivni to. Čau. No pojď babce na prst, pojď na rameno, pojď, nehryzej. Au, to bolí, au. Jo. No pojď. Ježíš, ona ti vyvrhuje potravu.
No, krmila by mláďatka, no. Je to samička. Fuj, jasne, fuj. Ale nikto si nevžisnul. Jak vočná. Blešky, blešky? Máš blešky? Tak půjdeš? Pojď. Pojď ke mne, pojď. Ale ty zase natahuješ krk. Čau, čau, čau. Tak. Teda. Jak kužeračka. To je strašné. Strašné. Au, au, no to bolí, jak klobeš. Au, au, au. No. No poď na ruku, poď ke mne, poď. Poď, už zás ten krk natahuješ. Tak si tam zústaň. Kašlu na tebe. No. Kašlu na tebe. Ahoj. To je strašná slíčka. No, neřekla si babce kuk. Kuk? Už si zapomněla kukat? Kuk? Tak, dřísnu pořádně. Krchle vyhodí. Au, au, au. Dáme kafičko? Dáme kafičko? Fuj. No, dřísne žabote, fuj. Fuj. Nače to je žena celá. Au, au, no poď. Poď na prst, poď, aj z druhú pracku. Poď. Zase hrí. Au, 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 au. To štípe. No poď. Nejdeš? Už mi bolí ruka. To na bříšku. No, už zase. Proti krke. Kafičko? Kafičko? Nechceme kafičko. Kafičko? Nechci kafičko. No. Jo. Ona normálně jak slípka. Dáka. Je to možné. Něco jiného mluv, ne dáka, tak slepica. Kuk. Kuk, kuk. Necháš si to břicho. No jasně, co škubeš? Fuj. Fuj. Ani sračku sere. Au, au, au. To bolí, jak robíš, no? No pojď, pojď, pojď. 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 Pojď, batce, pojď. Tak, neboj, pojď. Tak, nehryzej.
No poď na rameno. Teď sa vysrala, už babku neposera. No poď na rameno. Nechceš? Nechceš na rameno? Ty jedna opico, ty jedna opico, ty jedna opico. Ty jedna opico. No poď tady, poď. Poď tu. Ty. Mne do ucha, au. Ty. Ja ti dám pod pažu. No nic ti nedělám, co vřeštíš? Ty bys uletěl, ale neumíš, že? Neumíš lítat, že jo? No. Tak tam si se. Kafičku, Nechci kafičko. kafičku, kafičku, máme kafičku. Nedáme. Za chvíľu naučíš štekať jak psa. Čau, čau, čau. No čau, čau, čau. A co ešte umíš, no? Lucku neumíš zavolať, Luci. No, Máme kafičku. volej Lucku, Luci volej. A ne kafičko. Ty. No už zaským natahuješ. Uf, uf. Fúni jak